Jedno, dva, tři, čtyři. Nazdar, nazdar, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu z hry 7 Days to Die. A dneska poběžíme pro kukuřici. Samozřejmě tady se mnou můj parťák Karbíček. Ahoj. Takže vyrazíme. Rozdělej nám dveře. Jsem tady mohl nechat ty nedůležitý věci asi, co? A to je jedno. Nebuř, tak jdem. Ty vole, jsem zapomněl, že tady budou buzeranti. Oho! Viděl, co udělal za triček? Prostě, jak se zaklonil na těch kolenou. Já to neviděl, a já si jinou animaci. Ten byl úplně fabulous, tyjo. Jo, ahoj. Ty kro. Těch tu je, nabijím. Taky nabijím. Machar, jdi zprava. My si tady plýtváme strašně nábojů, ale to vůbec nevadí. My jsme si totiž přes noc vyrobili strašně nábojů. Karbíček přišel na recept. A ono to ku podivu je docela dost výnosný. Kolik jsi jich vyrobil? Dost, jdeme, pojď. Směr kukuřice je sever, tamhle. Ježišmarja, snad tam nebudu mít zase ty betečky. Jo, tady je storage. Jaký storage? Tady. Jo, jsem si nevšim ani. Musím to je jediný dřevo se zipem. Jo, to prohledáváš dutinu pařezu a ono to udělá zipový zvuk. Jo, samozřejmě tady nemám načtený ty čanky. Tady vždycky je prostě nemám načtený. Z nějakého super moudrýho, ultra fucking dobrýho důvodu. Ultra fucking dobrý důvod? Jo, jsem se chodil na písek. To jsi chtěl na druhou stranu, ne? Prosím. Jsi chodil na druhou stranu, ne? Ne. Jsme skoro tam. Na sever jsem vždycky chodil pro písek. A jdem pro kukuřici, proč? Smouku, vysvětlím to. Jo, protože kukuřice, co jsem slyšel, jo, nevím, jestli je to úplně pravda, ale je jeden z nejlepších těch zdrojů jídla, protože se z toho dá dělat kukuřičný chleba, nebo co, nebo prostě nějaká takováhle ptákovina, která je prostě strašně dobrá. Mohl jsem si třeba vzít vodu, viď? Tak jako jo, no. Ty jsi si nevzal? Já jsem si vzal jenom 5 kousků, už jsem to vychlastal. Ale to je tvůj most. A ten funguje už bohužel. Ale prosím tě. Jo, už jsme tam. No, jsme tady. Čum, jak nefunguje, vidíš tu díru? Jo. A měl se zhroutit celý. Budeme vyrábět. Vzal bych nejdřív asi tuhle stranu. Tak jo. Jinak už máme všechno, co potřebujeme, jo? Tolik jich stačí. Oh, oni změnili tu texturu toho kornu. Dívej. Mhm, vidím. A to najednou hrozně moc pěkný teďko. A jak se vyrábí seedy z toho? Máš to do craftingu. Paráda. Pocit. Jo, a musíme sehnat někde tu troubu. Jo, vidíš, to bychom mohli dovnitř tady. No dobrý, tak takhle dvě řady, já už jich mám 64 a 31, to by mohlo stačit. A jak mám 49, od každého máš asi 5 semínek, nebo 9 nebo kolik. No ty fiš, mare, toho je. Takže mapa. Tamhle máš, tam dost tamhle. A doprava. Ty jsi slepej nebo co, ty baráky nevidíš? Ne, ale já zase nemám načtený. Šmanko ty. A docela mi to tady, ty vole. Trošku mi padá FPSka. No. Zrovna jsem nechtěl říct. Vím, že toho pravýho, já půjdu do toho levýho. Já ještě žádný nevidím. Jinak v tom levém nahoře je zombák, vidím ho skrz texturu. Jo, v tom levém je hodně zombáků. Že? Tak půjdem oba. A v tom pravém jsou psi. Já tady ty domy nevidím, kámo. Já tady prostě nevidím, já tady mám... Takže je to na tobě, já tě budu krejt. Ty vole. Já bych ti pomohl, ale jak kdybych střelil, tak zabiju tebe. No, asi bych to tak taky viděl. A už se mi to tady pomaloučku začíná načítat. Jeden. Druhej. Oh, už se mi to načítá. Oh. Já do tam toho... co ouníš ty psy, ne? Oh. Ani se nepřiblížil. Už jsem přišel na to, jak načíst čanky. Prostě střelit do toho nenačetýho čanku, on to načte. Jinak tohle stojí jenom 100 dola, tady nic... Oh, brokovnice tu je. Nic jo. No, tady prostě v malý kabelce je samopal a zásobníky. Proč ne? Seems legit. Ale oven tady nenajdu, ani kdybych se zbláznil. Je tady mrtvola. Tady je malinká kabelka, ve který je žrádlo. Ptačí místo. Oh, vajíčka.
vajíčka. Jsou tady hejstaky, já nevím, jestli ty hejstaky jsou k něčemu dobrý, jestli je mám brát. Jestli ne, co? Já jdu zkusit, jestli to fakt načítá, když... Aha, fakt že jo. Vidíš, inženýre. Tak jsem si udělal svůj vlastní chunk loader. Ještě, že můžeme těma nábojema plate web, protože... No, oven! Ještě, že těma nábojema můžeme plate web, Kirby jich vyrobil totiž tak strašně moc. Chráníš mě, když tak? Jo, kryju tě. Nevadí. Jinou potřebujem. Nebo třeba už se musí vycraftit. Co ty víš? Právě, že oven není craftable. Ale tady jsou... Oh, tady je jídlo. Cupboard. Tady je voda. Voda. Já jsem plný, já tam naházím ty sticky, stejně nepotřebuji. Ach jo, za záchodu nic nespadne. Proč to tady mám takových věcí, prostě co nepotřebuju? Jinak všimněte si, ten největší stack na světě, co se mi kdy podařilo vyrobit, 532 kusů na jednom slotu. Kolik tam jde maximálně? On je to buglí, že to neomezuje na 64, ale mělo by to obezovat na 64, ale jak je to buglí, tak když tam dáš třeba, já nevím, 64 knížek, tak ono ti to udělá tak 64x9 asi. Já nevím, kolik je z jedné knížky stránek. Takže to můžeš tak jakoby bugnout. Stejně tak si můžeš bugnout prostor na to, kolik budeš mít u sebe vody. Když si vyrobíš ty sklenice, tak když si jich vyrobíš třeba 20 na jeden slot a máčneš pravým do vody, tak se ti jich všech 20 naplní vodou a budeš mít prostě 20 staků vody na jedné pozici. Jsem se tě lekl. Jsem to má jenom dýchal, ty vole. Taky se z toho lekl. Ne, ale. Potřebujeme sleeping bag. Tak cloud fragmentů máme dost, ne? Nevím. Když jsem je hledal doma, tak tam žádný nebyly. Možná jsem je všechny vzal na torčky. No, to je dost možný. A ono se to dá vyrábět. Ty jsi tady řval. Řvalo. Ale už jich mám 6, dobrý. Už bych měl být schopný vyrobit. No, máme 19:20. Časy zpátky. Máme rychlovku domů. Jo, jo. Ale nemáme oven. Nemáme v čem furt uvařit ten můj rabbit on stick. Nevím, nevadí. Jdeme. Drahej. Kudy domů? A kudy? Já bych chtěl nějakou akční hubu. Ne, dobře. To! Jsem ti to vyžral. Znajně. Počkej, já si musím... Pořád vedu. Já si musím dát do toho, do hotbaru. Vodu. Dobrý. Sakra, my se tam nedostanem. To chci jenom trošku napínat, víš. Takže tam musím dát vodu. Já budu cestu už dát kukuřici, jo. Ty on to vůbec nepřidává. Jo, já jsem to ještě nesežral. On musí vždycky počkat, než on to dopadne. Nesmíš to dávat pryč. A zase nevidím na cestu. Ty, už jsem chtěl říct, že mi nefunguje chunk loader. Chunk loader. Ne, jak to mi jinak říct. Začíná noc. Drž hubu. Začíná noc. Macha strop. No, já je nevidím, jako. Jo, jo. Víš vůbec, kam jdeš? Doufám. Jo, jdem to, kolem toho... Máš špatnou inklinaci. To je v pohodě. To zvládnem. Ty vole. Ty králo. FPS úplně k ničemu. To je vždycky ráno a večer. Podle mě to je tím vykreslováním červánků. Tak si tam dej modránky. Bych si tam dal modránky, ale myslím, že si moc nepomůžu. To je také trošku díl o ničem tohle. No, takový rychlej náběh do toho. Do kukuřičního pole. Hlavně jim ukážem ten vnitřek a ten vnějšek a ukážem jim tu díru, co jsme udělali. Mhm. Ty vole, těch je tam, podívej. Zdar, přátelé! Ne, nabíjej! Jsem si chtěl zamachrovat. Zdrhej! Nestříhej, prostě utíkej! Já umřu! Pojď, dělej! Já umřu! Běž tam první, já mám šutry v ruce. Pomoc! Pomoc! Ne! Ne! Kde seš? Moje první smrt, za 5 vteřin se někde objevím. Pozbírej moje věci, měly by tam být všude okolo, brokovnice. No, to se ti lehko řekne, když to nechal všechno venku. Ne, dobrý, v pohodě. Všechno si nechal venku. Ahoj. Ahoj.
To mám tu brokovnici. Venku, no. To nevadí, ne, nelez tam, hlavně tam nelez. Nestojí to za to. Můžeš si pro ní jít. Dobře. Čipně. Dobrý nandál u mě. Ještě mi náboje. Pašlu Aně. Pum, ukončíme to. Tak jo, tak vám děkujeme za zhlédnutí tohohle kratičkého dílu. A uvidíme se tady zase dál u příštích dílů, kdy vám konečně teda ukážeme to korítko, který jsme slibovali. Který tak se to můžeme ještě teď. Myslíš? Mhm. Jsi jistý, ale tam nevylezem, chápeš to? Tam nemáme kudy vylézt. Nějak jako nevylezem. Takže jim to nemáme kudy ukázat. Jo, to venku myslíš? No. Aha. A co jsi jim chtěl ukázat? Nebo náš záhonek? No tady to dole. Co to ještě neviděli nebo viděli? Brambory, brambory. Který, tadyhle to dole? No. No, tak tady přesně nic není, to je jenom díra, kde asi něco bude v budoucnosti, ale ještě nevíme moc co. Nebo Karby už má nějaký plán, takže... Nemá. Tak, tak. Tak jsem to nezachránil, no. Děkuju, Karvi. Tak čau. Tak se mějte krásně. Uvidíme se u příštího dílu. Čau, čau. Ahoj.